Tak po válce máme dvě nové planety a spoustu? Ne, dvě nové stanice. Macony jsme myslím, že už měli, že? Jo. Stavíme třetí a máme jednu stanici navíc, s tím se teďka úplně nedá nic dělat. Irgel nám zabrali tady naši vazalové. Takže budeme muset vyobchodovat, až budeme v míru. Aktuálně tady stavíme nějaký stanice, budeme mít z toho spousta věcí. Jsme v mínusu, co se týče minerálů, docela zásadně jídla, ale jídlo máme na skladech, tak to je v pohodě. Hezká produkce Aloise, špatná produkce minerálu, hezká produkce toho energy kreditu. To bych chtěl takhle držet a mít vyšší ještě. Tady by to chtělo vybudovat, tady by to taky chtělo vybudovat stanici, sakra. A víte proč? Víte proč? Víte vy proč vůbec? Protože trade value. Kurně. Normálně si snad vezmu ten perk v té tradici na ty stanice, ale to je tak naprd perk, že se mi to úplně nechce. Ahoj Davide, zdravím, tak doufám, že všechno proběhlo v pořádku, bez komplikací a už to bude dobrý. Josef Jose, klejmy, co s klejmama? Ať už cokoliv stejně na to nemáme, ale co myslíš s klejmama? Ty minerály, jo, minerály jsou hezký, tady ještě jsou minerály. Přemýšlím, nestavím já tady náhodou... Já měl za to, že tady stavím ještě konstrukční loď někde. Ne, ok, tak nic. Proč ne? Cool. Co tady máme za armády? Proč tady máme tolik armád? Smajla a Josef Jose, generálové. Vrať se na zet, generále. Děkuji ti. Generále Smajlo. Vše OK, jen to bude na deal. No to je vždycky, no hold. Takhle s komplikacema třeba nějakýma případnýma nebo po operaci. Ale snad už to bude pak cajk. My budeme muset ještě se podívat na ty planety nový. To jsou tyhle ty dvě. A co nám tady vyrábějí a co nám... Distrikty jsou zabraný, jsou tady dvě volné místa. A je to těžerský svět. Což je strašně zajímavý, když tady není absolutně... Jsou tady dva distrikty. Co s tou udělat? Energy. Máme nějaký čistě, jako máme nějaký svět, kde jsou. Tady jsou. No tam je hodně Aloise. Tady taky. Ale tady chceme industriál. Tady zbývají dva distrikty. Ajajá. Jo. OK. Co ty a názor na E3, na co se opravdu těšíš, to takový doby. My jsme o tom, už tak teďka jako během toho Stellaris úplně jako na to není prostor, ale už jsme o tom kecali minule na tom E3 streamu. Ve zkratce nic, stojí to za prd, na nic se netěším. Jediný, na co se těším, je Planet Zoo. Asi takhle. Nevím. Lidi z těch konferencí dělají strašný halo a jako co? EA, Ubisoft, Square Enix zase představí next gen hry, které vypadají neuvěřitelně, za rok to vyjde a vypadá to totálně úplně jinak a je to největší sračka protkaná mikrotransakcema, stojí to za prd a nikdo to nebude hrát po týdnu. To se opakuje několik let, nevím co z toho lidi furt dělají za halo, nevím. Možná jsem starý, možná jsem moc velký cynik, ale tohle už...
Mining World. Jediný, na co jsem zvědavý, jediný, na co jsem fakt zvědavý, jediný, na co jsem fakt zvědavý, na jakoby v oblasti herního průmyslu, co se objeví v následujících pár letech, tak je Stadia. To je jediný, na co jsem zvědavý. To je jediný, na co jsem zvědavý. Nic jiného jako nevidím zajímavého. Čau Infere, vítej. Připravený útok proti Avabianům, proto ty válečné jednotky a lodě u hranic Avabianů. To asi těžko, Jose. My jsme teďka skončili válku s Avabiány, to znamená dalších 10 let nebude moc být válka. Takže to je spíš poválečná... Tady poválečné jaksi nějaké dění. Poválečné tady jednotky zůstaly, protože jsme dobývali ty planety. Proto tam byli. A claimy až budeme mít něco. Navíc jsme přišli o jeden influence z nějakého důvodu. Musím pak podívat na frakce. Já se nejvíc těším na to Songs of Conquest, něco jako ho mám. Jak říká doktor Stáde, mě zajímá, ale spíše po technické stránce, jak se jim to povede, než by byl žavý jako uživatel. Jako já jsem klidně asi žavý i jako uživatel, proč ne? Internet mám dobrý, tak jako asi není problém. Po technické stránce jsem taky na to zvědavej, hlavně jak se jim to podaří udělat, protože jestli se jim to podaří, tak je to dost jako velký technický pokrok a tím pádem se posune herní průmysl zase o nějaký výrazný krok dopředu. My potřebujeme vyobchodovat. Já to můžu vypnout a můžeme jít do just chatting, pánové, jo? Protože vždycky přečtu jeden komentář a pak na něj 5 minut reaguju a nic nezahraju. Takže potřebujeme... Ne, tady ne. Potřebujeme tady, potřebujeme... Asi si vypnu chat a budu hrát jenom. Ty mi dej minerály, máš minerály, co chceš? Chceš consumer goods? Už máte asi hodně, co? No, o stolik ne. Dík. Vy byste taky mohli něco mít. A vy mi taky dejte... Tenhle bug tady bude asi... A nic nemáte. Igariáni. Jo, počkej, kolik stojí na marketu minerály? 1:1 za energy kredity. A energy kredity si chci nechat, takže nope. Máte něco? Vy toho máte. Ale mám takový pocit, že nechtěli ty, ne? Consumer. Jo, ty nechtěli consumer. Co kdybyste chtěli rare krystaly? Nechcete rare krystaly? Ty vole. Každý krystal dobrý. Confirm. Yes. Jsem asi něco zase po... Ne, v pohodě, ale čím dál tím častěji teda uvažuju, nebo čím dál tím víc uvažuju o jednom dní, kdy dáme jenom to just chatting a budeme jenom rozebírat nějaký věci. Protože když to dělám během hry, tak se úplně soustředím na hru a na nějaký ty komentáře, takže pak je obojí na prd a to je na prd.
Na co oni zbouráme, až postavíme tohle? Je tady už nějaký ten? Není tady. Tak to zbouráme hnedka, protože tady postavíme rovnou tohle. A oni na nás nezautočí, protože je to... A to můžeme zbourat rovnou. OK, tak. Tím pádem bychom měli mít 14 ze 14. Ty přijali obchodu, přijali obchod. Jasně, děkuji. A budeme si pouštět poníky. Já ti taky pustím jednoho poníka, Azraeli. To by se ten bug neděje? Může to být chyba safe? Jo, to je možný, no. Počkej, já se ještě podívám, nejedu náhodou furt na nějakou beta verzi testování, když mi pustili... Ne, dobrý. Protože oni mi vždycky pošlou to DLCčko a vy si musíte ve Steamu změnit, tak je vždycky, když na to kliknete právě na tu hru v té knihovně, tak tam máte vlastnosti. Dáte beta verze, tam vyberete nějakou tu verzi, která tam je, většinou je to nějaký beta test nebo něco. A zadáte ještě heslo, který vám pošlou na mail, no tak to vždycky zadám. A pak jak to vyjde, tak zase musím přepnout na to žádné neúčastnice programů a beta testování a já to občas zapomenu. Ale teď jsem to nezapomněl, takže paráda. Zase si přišel o všechny kamarády z flotily, jo, to si teda přišel. Ta stádia je jako, že hraní hry přes Steam, chápu to správně, to už tu jednou bylo, ale teď nevím, jak se to jmenovalo, hrál jsem takhle na netbooku. Přes Steam to není jako hraní, jo, přes stream, no jako v podstatě víceméně jo, akorát by to mělo být trošku vymakanější než na netbooku. Cloud gaming, jo, okej. Okay. Takže jo, tady se nám to jede. Tyhle něco dělají? Dobrá. Tady potřebujeme dostavit ten shipyard, tam pak postavíme konstrukční loď a postavíme tady tohlensto. Už jede sem, to je krásný. Tady tahlensta parta hits dělá to, že se chce upgradeovat tady. Proč se nemůžeme upgradeovat tady? To je naprd. Christian a Azrael tady, jsme opravený, upgradeovat se nemůžeme. Nejhorší, že já tomu teďka nevěřím, té hře. Jo, vy kliknete na upgrade a ono vás to pošle k nějaký stanici a já jsem vždycky měl za to, že to je jak tý nejbližší stanici, která může dělat ten upgrade. Nebo opravu. Minule se nám ale stalo to, že když jsme byli tady, nebo tady někde, a klikli jsme na, co to bylo, opravu, tak nás to poslalo sem, někam. Ale když jsme zajeli sem, nebo kde to bylo, tady sem, nebo sem, což bylo blíž než někam tady, tak se to dalo opravit taky, tak proč nás to neposlalo, jo, už tomu nevěřím. Zrovna spustíš si hru, která je na serveru a ty nic neřešíš krom dobrého připojení a to, že hru máš povoleno hrát, tím pádem by to mělo být mít snadný možnost streamování a tak dále. Jo, v podstatě bude herní Netflix. V podstatě to bude takový herní Netflix, ty si koupíš hru, máš ji na nějaký knihovně, otevřeš v prohlížeči nebo v nějakým prostě nějaký aplikaci, co já vím, jak to bude, se ti otevře okno a hraješ třeba Assassin's Creed, aniž by ten tvůj počítač, to je na tom to nejdůležitější, aniž by ten tvůj počítač byl tak dobrý, aby zvládl Assassin's Creed. Ty můžeš, v podstatě vlastně teoreticky to můžeš hrát na mobilu. Myslím, že to dokonce hráli, ne? Na nějakým tom představování tohle. Tady je 11 000, jo, tady je pár silných flotil, co by mohli zvládnout doši. Posílá to tam, kde má domovské kotviště. Tohle není ale vůbec naše ta, ne? Tohle není vůbec naše říše.
a domovské kotviště je Z Station. To posílá tam, kde je nejblíž. Click to order fleet to move to closest shipyard. Klikni, abys přikázal flotile pohnout se k nejbližší loděnici pro upgrade. K nejbližší. To je nejzásadnější slovíčko tam. A je to kravina. Nefunguje to. Construction complete. Musíme vyřešit ty minerály. Minerály? Ty nevyřešíme tím. To je jenom nějakých 40, co bylo? 34 a 9, 40, co? Sakra, matika. 43. Takže to nevyřešíme. To budeme furt přes stovku. Takže to je... Já nemám nikde ani ten minerální... tu budovu, tady máme, a to už máme vyupgradeovaný, že? Tady máme. Mouty. Nula moutů. Shit. Můžeme upgradeovat mouty? Nemůžeme. A jak by řekla paní Zázvorková, a výrobci grafických karet nebudou mít co žrát. Kolektora a kanát, ok. Hele, zase jsou rozdělený. Já nechápu, proč se tak děje. A oni jsou furt víceméně v tom stejným. Teďka to bude asi tím, že mají... On má vlastně bonus k tomu pohybu, jsme zjistili, že jo. 10%, 20%. Jo, jasně. Jenže tenhle má daleko větší, ten má ještě o 10% větší bonus k pohybu, tak proč se pohybuje pomalejc? A jestli to budete tvrdit, že to je i kvůli lodím, tak ten má korvety, křižníky, battleshipy. Korvety, destroyery, křižníky, mají stejnou sestavu. Je křižník, je battleship pomalejší než korveta? 198, 300, no jasně, a destroyer 276. To je jediný, co ta druhá flotila nemá, ale furt je to rychlejší. Takže nejpomalejší je samozřejmě battleship, takže flotila se musí pohybovat stejně pomalu jako na nejpomalejší loď, což je battleship, ty mají obě, tak proč se pohybují různě? Jsou tu jakési záhadnosti poslední dobou. Technology secured. Tam jediný je jak vychytaj ping, že jo, a odezvu. To je jediný jak Ascension Perk 1, Unity Ambitions, paráda. Jak vychytají tyhle ty věci? Create Penal můžeme postavit vězeňskou kolonii. Mimochodem, nemůžeme náhodou stavit ten habitat. Nemůžeme stavit náhodou ten habitat. Jak se to staví? Kde se to staví? Fleet Command Unit. Potřebujeme to asi úplně ne, co? Climate Restoration. My bychom mohli obnovit ten Tomb World, Vildor. Ship fire rate. Plus 5%. Krása. Vězeňská kolonie. Jo. Měli bychom místo, kam poslat Azraele. Mimochodem, tahle ta flotila jede kam? Jo, ta skáče vlastně, že jo. Já jsem ji posílal, já už vím, už si to pamatuju. Nemůže skočit znova, tak tam zajeď normálně. Zkus podsvětelnou rychlost, kamaráde, já vím, že to je strašně barbarské, už když máme tenhle skokový pohon, ale zkus to. Hmm.
Já jsem chtěl co? Jo, nějakou konstrukční loď. Jak se staví ten habitat? Ví to někdo? Můžeme vzít třeba... habitat. OK. 3000, OK. Influence, an orbital habitat is a theoretical self-sustaining space station designed for permanent habitation. Pok, můžeme postavit. Potřebujeme jenom influence. Cool. Atakuj. Piu, piu, piu. Jo, tak to jsme doatakovali. Piu, piu, piu. Co tady ti lensti? Tady do piu, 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 ty jedou pryč, ok. Tak jeďte na Ciban. Na tom se chci podílet, na čem se chceš podílet, na habitatu? Technology secured. Exploit resources. Temná hmota. Mě zajímá temná hmota. To nemáme ještě. Vyzkoušíme. Tohle by bylo taky fajn, co to bere? Plyn, kolik máme? To jsou ty druhý. OK, nemáme moc plynu. Colony development speed. Zajímá mě temná hmota. Vyzkoumáme temnou hmotu. Jo, megastructures, jo, je to tam. Počkej, tady se něco ještě. Jo, to je naše spojenská flotila. What? Co? Jo, jsem klikl asi na planetu omylem. Zautočit, děkuji. Piu, piu, piu. Nepřátelská flotila. Tohle dobyto. Co tihle jedou na nás? Ne, ty si tady držej. 10 000 flotila a 5 000 stanice. Tak pojďte sem. Musíme trošku mikrovat, se nedá nic dělat. Tady máme volno a my tady postavíme továrnu na mouty, protože potřebuju mouty, abych mohl upgradeovat. Kriminalita tady není. Amenities je tady úplně božský. To možná zbourám jeden tenhle ten parchant, ne? Ne, postavíme to. Research Institute by byl taky hezký. Psi-korps. Telepath job stability. To je možná lepší to postavit místo... Ne, to taky product unity, ok. Budeš dovážet materiál ze Zedie? Ty budeš hlídat hranice, Infere. Ty nejsi žádný transport. Ty nejsi spediční firma. Wow. OK. Šaj, ty jsme se vyměnili. Jo, a už jsme... No, zase na druhou stranu zničíme snadno tu stanici, proč ne? Protože ta flotila je fuč. A to jsem schválně se koukal, jestli nejdou k nám, protože bych počkal. Zpět. Díky. Tady další flotila. Tady je to hrozně už pak tak, na takový mikro. Jo, ale tvoje flotila Infere by mohla zatím zničit tohle mimochodem tady, než se nějakým způsobem tady jsem chtěl postavit... Construction ship, děkuji. A tady jsem chtěl postavit disruption field, děkuji. Máme 200 influence, ještě ne, nevadí. Tady můžeme postavit taky budovu. Další mouty, anebo...
Minerals from miners. No, tady jsou jenom dva, to se nevyplatí. Další mouty. Do terraformace zbývá 822. Jak to vypadá na tom Cibanu, teda na Cibanu. Kde je ta flotila? Zdrhá, nesmí zdrhnout. Zastavte ji, nesmí utíct. Nestihnou to. Construction complete. Když mají rychlejší podsvětelný motory, nebo máme stejně rychlý. To nestihnou. Snábila. Co se na tom Briusu? Améby. Améby, améby. Zničte tu stanici, děkuji. OK. Hro. Proč by to hodilo do toho? Dneska je to nějaký prokletý, hele. Dneska je to nějaký prokletý. Sem, děkuji. Máme tady nezaměstnaný jednoho, to je v pořádku. Co tady máme? Tady si rozhodně můžeme dovolit jeden tenhle ten, děkuji. Ještě. Tady jsou améby 3400, nebo kolik to je. Bych měl přidat textu speech i do těch subů. Darlone, moc děkuju za 3 měsíce, moc díky za resub. Za podmínky, že Twitch sub stojí 4,99, Twitch se bere polovinu, kurz na korunu je 22,40, na daních ztratíš třetinu a Tesco nelže, tak tady máš 19,64 rohlíků. Moc díky za resub. A Twitch si bere víc. Takže, co chceme dělat? Tohle. To chce šarlatána na vyhnání ďábla ze hry, to teda. Kurník, no nic, za měsíc to opravím, dobře, díky. Twitch. Vlastně z každého subu je kolik, nějak 2,2, 2,3, respektive někteří streameři mají lepší podmínky. Ono taky záleží na zemi, že jo, ze kterých jste, některé země to mají lepší. V rámci daní, některý to mají horší a některý mají třeba méně než polovinu nebo 2,2 z 5 dolarů. A zase někteří streameři mají mnohem lepší poměr, taky ty velcí streameři mají vyjednaný třeba daleko lepší podmínky. Ale moc díky. Já bych nejradši ty flotily rozdělil, abychom to stihli, ale... Jo, to se nás netýká, cool. Nemáš volnej ten Ascension perk? Mám, já jich mám volných víc. Teď už bych měl mít volný dva, myslím, že jo. Jenže my čekáme na engineering. Mega engineering. Respektive takhle. Co tady mám? Můžem si to projet znova. Není problém. Můžeme si to projet znova. Enigmatic Engineering. Sensor range plus 2. Ship Hyperland Detection plus 4. Shit. Unlocks the Raiding Bombardment. Shit. Naval Capacity 80. Fleet Command Limit 20. Cool. Ale stále nemáme ani naplněný vlastní kapacity, takže shit. Damage to Endgame Crisis Faction plus 50%. Everyone's opinion increased by 20%.
to je asi relativně důležitý pro vlastně tu závěrečnou fázi hry, vzhledem tomu, že tady mám jenom to jedno, tu jednu frakci, Fallen Empire nebo Sleep, já nevím, jak se to jmenuje, tam jsou dva typy, že jo, mám jenom to jedno, to slabší. Jako asi si to vezmu, protože mám tři celkem, tři, tak jedno si asi vezmu, ale zatím netřeba a můžu to vzít kdykoliv, takže to. Interstellar Dominion, Starbase Influence Cost minus 20, Claim Influence Cost minus 20, shit. No, Claim, Claim je fajn, ok, dobře, beru. Ale shit. Grasp the Void, Starbase Capacity plus 5 je hezký, to bych potřeboval, ale sám po sobě ten perk shit. Starbase damage 25%, Hullpoint 25%, Defense Platform damage 25%, Defense Platform, to je želva prostě, asi relativně fajn. Jo, vidíte to, ještě tohle z toho, tak tady to je asi spoiler tohle, protože Fallen Empires, my máme zadaný Fallen Empires, jo, jedno, to jsou tam ti, co se probudili nedávno, takže damage, to, jo, dáváte jim damage, takže když vy si vezmete boom a boom, tak to asi potřebujete, že jo, tyhle ty dva perky na závěr, abyste je porazili většinou. Takže to, ale my máme jenom jedno Fallen Empire, myslím, že... Awaken, teď nevím, jedno nebo druhý, těžko říct. Ne, Fallen, Awaken tam žádný není. A The Gate Builders, takže evidentně asi když se projede bránou, tak se tam něco stane, zase vyjede nějaká frakce. Trošku trapný, tři stejné mechaniky. One Vision, Monthly Unity, Pop Amenities Usage, Governing Ethics Attraction. Jediný, co je v tom hezký, je to monthly, teda to usage amenities, to je fajn. Unity už nepotřebujeme, když už máme skoro všechno, tady máme, chybí 4 akorát. A Governing Ethics Attraction, relativně fajn, ale máme to tam několikrát podobný. Clear Blocker Cost, shit. Edict Duration, to je asi fajn, my jich děláme hodně docela, to je docela fajn. My dáváme docela dost. Transcendent Learning, Leader Level Cup plus 2, Experience Gain plus 50%. Vzhledem tomu, že máme tak velkou dlouhověkost a ten Level Cup je taky navýšený už mnohokrát, tak nic moc. A Voidborn, Habitability plus 20%, Habitats owned by our Empire have space for an additional two districts. To je docela fajn, to bychom si mohli dát. Takže asi tak. Oh, LG. Měli do Saby? Ty jsi dal Saba, že jo? Koukám. Už máš ikonku u toho. No jdou, Darlonovi to šlo, ale... Takže zatím shit, čekáme, co se nám odemkne. No ani na Twitchi mi to neukazuje, takže... To je zase nějaký Twitch. Zkus refreshnout F5, refreshní stream, jestli tam nebudeš mít třeba nějaké upozornění nebo něco, nebo co já vím. Ale nemám to ani na Stream Elements, ani na Twitchi, takže problém asi někde na Twitchi. Ale každopádně moc děkuju za sub. Ty už máš nějaký měsíc, ne dva měsíce. Druhej sub. A jo, takže perky zatím asi necháme, až budeme mít nějaký to engineering či co. A jo. Tady tam dojela ta flotila, myslím, že. Jep, měl si pravdu. Ano, moc děkuju za sub. Díky. A teď už abych ty rohlíky dal do brazáku, aby mi vydrželi. Fuh, 9500. Cool. Jdem tam. Šetříš na něco a když člověk na něco nešetří, že? Když člověk na jako v rámci tady streamování a hraní a tohle, tak myslím, že jako upgrade počítače je taková permanentní věc, že jo, tak to jo, ale na to nějak aktivně nešetřím, to prostě jednou, až budou peníze, tak to koupím. A nebo koupit lučinu na ty holiky. Smart. A jediný, co přemýšlím, jako jsou sluchátka, ty G533, ty, jak se to jmenuje, bezdrátový. Ale předpokládám, že peníze teďka spíš půjdou do auta, protože už jsme jednou opravovali klimatizaci
za 4000 nebo kolik to bylo a teď je zase v háji, takže budeme opravovat znova. Něco tam je evidentně špatně a v tom servise to jaksi nevím, co s tím dělají, takže asi to půjde do toho. Construction complete. Nebo sláva všem, nazdar jedle, čau čau čau. A co máš za, teda za auto, hele prostě kupovali jsme takovou, jenom aby mumlinko, protože já neřídím, že mě auto nějak neberou a ne to nezajímají, ale asi si, když jsem se přestěhoval, když jsem se přestěhoval z Prahy, kde auto jsem absolutně what the fuck, za 2,30, what? Jo, aha, infer. Za 2,30 let nepotřeboval a byl by spíš přítěží, tak tady už je to jiná, v Budějcí, že jo, v menším městě. A pojď prvé research a pak pojď survey, děkuji. Takže asi někdy budu muset udělat řidičák, takže bacha, až vyjedu, tak ryb všichni. Ale koupili jsme Ford Focus 2005, 1.6 benzín za 65 plus 20 do toho bylo natečeno. Je jako spousta věcí, tam je víceméně jako novejch. Jediný, co ještě potřebujeme, koupit je kola. A ta klimatizace se furt vysírá. Prostě nedělalo to, co to má, že jo? Jakože nebyla vám zima v autě. A takže jsme... What the fuck, co to bylo? Asi s dovolením zapnu klimatizaci, takže jestli uslyšíte hučení, tak máte smůlu. Fast moving attack, možná zesílím trošku hru asi. Fast moving attack craft are hitting a manning station at Caesar system. What? Huh? Wait, what? Fast moving attack craft are... No, takže ta klimatizace kola do auta zbytečný. No ne, není to... Byly důležitější věci tam. Který... Tak aspoň na benzín smějící se smiley. Text to speech je úžasný. Moc děkuju LG, moc díky. Jo, předám tomu mlince. Sakra. Tam byly důležitější věci, které byly potřeba udělat, ale ty kola teďka budou před zimou a ta klimatizace se vysírá, prostě nechladilo to, neklimovalo to, tak se s tím, tak jsme, nebo mumlinko s tím zajel do servisu a oni tam nalili takovou tu fluorescenční, že jo, nebo oni to tam ani nenalili, myslím, že ještě, zašli tam, dávali tam tu chladící kapalinu nebo něco a v podstatě jim to víceméně jako bouchla nějaká ta trubička či co tam a tak mi to bylo popsáno. A, takže to opravili celý, 4,5 tisíce v háji a teď to dělá znova, teď to znova nechladí, takže OK, oprava skvělá, díky. Buď to opravili úplně co jinýho, anebo to neopravili, takže bomba. Nazdar Kristiáne, vítej. Tvůj strýc opravoval auto během jednoho roku třikrát za celkem 80 tisíc. Jde jako to auto za těch 65, jak jsme kupovali, protože jsme hledali vyložení Ford Focus 2000, cca 5 a novější do 70, do 80 tisíc a benzín 1.6. A tohle, co jsme koupili za těch 65, tak bylo fakt nejhezčí. Fakt nejhezčí jako ze všech, co jsme viděli na inzerátech, takže... A navíc byl tady Budějc, tak paráda. Proto se snažím na autě dělat sám, a nebo autorizák, po případě hodně dobrý známý. No, my máme jakože známýho, který dělá jenom Fordy, který nám už tam opravoval spoustu věcí teďka, vlastně potom, co jsme to koupili a zatím jako v pohodě, jenže on měl zrovna dovolenou a my jsme jeli na to Slovensko v těch vedrech se pro psa, že jo, a pak jsme jeli se psem zpátky, takže jsme klimatizaci jako potřebovali docela nutně, protože jak by se tam, jako my to přežijeme nějak, že jo,
člověk to nějak přežije, ale ten pes, mops zvlášť, kteří mají problémy s dýcháním, tak jako to úplně nepřežije v takovém vedru. Takže jsme potřebovali narychlo udělat klimatizaci. Takže jsme smluvili stálí klienti. To zase ne, my jsme tam byli vlastně jednou, ten tam udělal všechno, co bylo potřeba, pak se s tím jelo na technickou, tam nám řekli, no a ještě vám chybí tohle, musíte udělat tamhle to a nemáte tohle, tak jsme tam zajeli a on říká, no tak tohle jako jo, ale tohle je kravina. Tak jsme s tím zajeli zpátky na STK a tam řekli, no teď to máte v pořádku, přitom jsme tam opravili jednu věc, tak jako what the fuck. Příště dovést Rakousko nebo Německo, to auto je německý. To je německý, v Německu to měla jedna majitelka a tady to měl druhý majitel. Ale původem je to z Německa. Nazdar Bouci, čau. Všude, i přes Vint jsme to našli všechno prostě na internetu, v databázích a tohle, takže jako, jo. Jako auto je to super, ale jenom ta klimatizace tam nějaká dojebana. Ale já už si to chci dočíst, takže Cesar, System, this undefined aggressive swarm, blablabla, asteroids, we can assume this asteroid is some kind of hive, nějaký ultimate, what the fuck, spaceborne, ok, dobré. Infere, buď to bude ryb, anebo slavně zvítězíš. Construction complete. Zatím se nic neděje. Takže v pohodě. Takže pohoda, kámoš, taky kupoval Focus z Německa za 60, auto stálo 2-3 roky v garáži, přivezl to ještě s nějakým s německým prachem. No, tady jedině jako asi problém byl, že to auto stálo cca půl roku. Že ten majitel s tím nejezdil, takže to byl jako jediný cca takový nějaký problém, ale majitel byl strašně v pohodě, protože i vyměnil blatníky všechno, protože ty byly prorezlý tak nějak a takže jako spoustu věcí tam udělal sám. A myslím, že to byla jako asi nejlepší koupě, kterou jsme mohli udělat. Jen ta klimatizace. Dobrá, tady se děje to, že jedeme sem. A mohli bychom to konečně tady začít dobývat. Co to je? 500, 5000, v pohodě. Hulks vivisected, Ameba breeding program, regenerative health tissue, ok, nic zajímavého. Moje máti po škole učila naučit nějakou karoseru, tak musela umět provádět diagnostiku a ty další serpetičky, no a v servisu jí začaly něco vysvětlo a na ně spustila, že v grafu to musí jít vidět. Já jsem rád, že nemusím platit servis služebáku, co mám. Jsem tam měnil přední kotouče a destičky na brzdách, materiál už jsem to Japonec. No. Ale zase Japonec je spolehlivý, ne? Co jsem tak jako koukal, četl a tohle z toho. Ale když už, tak už to stojí za to asi. Tak na Cesaru něco a nic se tam neděje? Tak já nevím. Postav ještě tohle. A hmm. 40 a 88%. Pár bitev ještě. A to je jenom 800. Tady mají co? 5000. Nevím, asi pojedeme teďka čistě s flotilou. Kolik? Jo, počkej, megastruktura, megastavba, habitat. Kde to postavíme, ty kráso? Ale kde postavíme habitat? Na Zedii, u Zedie. Co kdybychom postavili u Zedie? Na Zedu. Postavíme na Zedu habitat, ne? Můžeme to postavit tady třeba jako takhle u planety. Nebo tady. Glugaš. Ok. Zkusíme, uvidíme. Heaven's Gate? Tam je černá díra. Na Heaven's Gate je černá díra. Tam nemůžeme úplně stavět. Co když někdo blbě... Ha? My máme ještě anomálie. Jo, vlastně to je nový systém. OK. Nech to bejt. Uši. Druhý.
máme nějakýho vědce, který by byl schopen... Máme. Vyměníme někoho, kdo něco zkoumá, už je tady zima. Jak který Japonec? Platí to spíš u Toyota a Hondy. No to Hondu, nad Hondou jsme přemýšleli, no, jenže mají nějakou Hondu do 80 tisíc. A ten Ford Focus vyšel strašně jako všude pochválili, takže je v pohodě. Asi uvidíme, co přinesou další léta. Pojďme zničit prvé flotily, stanice nám nikam neutečou, flotily by mohly. My tady máme tohle sto a tihle pánové by mohli začít rozebírat tyhle ty věci, nebo tihle pánové. Tyhle, máme nějakého volného admirála mimochodem, který by mohl leaders. My máme volného admirála, výborně, chce být někdo admirálem? Zatím jako asi v podstatě dočasným, protože lepší než nic. Myšáček, ok. Myšáček, máš to tam. LG, žiješ ještě? Když se podíváme na roky. Ty si myslím, že zemřel, nezemřel jsi, ty jsi zemřel, ty jsi byl vědec. Ty jsi z té první generace Zedariánů. Ta se příliš dlouho nedožívala, ale teďka máme tak dlouhověký Zedariány, že máme tady 186. Nejstarší jsou 186 let staří Zedariáni, generál Smaila a admirál Drist, pak je 185 Lancaster vědec a Apophis 180 let. 168 a Azraeli Sion druhý a Kuba Šmíkal mladší má 167. Ty jsi byl dvakrát dokonce, no tak to si asi musel někde umřít, anebo... Ale nejsi zde. Pokud... Byl jsi vědec, to si pamatuju, a pak nevím, co jsi byl, ale... Tohle je dlouhověká už zedariánská linie telepatů. Ti už... Tady se bojuje. To bude krátký boj. Ti už jen tak neumírají, pokud to není v boji. Jedle. Nazdar jedle, jo, čau. Kam leť? What the fuck? Má tak rychlý lodě? Co to je? To jsou jenom korvety, ne? No jasně, okej. Okay. Kdo pak nám povýšil? Admirál Christian nám povýšil, to je krásný. Počkej, tady ještě něco je? Aha, tady ještě flotila. Okej. Okay. Nešel LG zkoumat ty lehce agresivní mimozemšťany. Které máš na mysli? Přijde mi, že jich je tady hodně lehce agresivních mimozemšťanů. A hele, vědec, ta konstrukční loď je na Zedy. Jak to, že to tady nejde postavit? Ha, jde to postavit, ok. Aha, ono si to vybere samo, anebo potřebuje planetu nějakou pro to. Ha? Já kupoval Německo minulý rok BMW 320D a zatím šlape jako hodinky. Tak to je krásný. Paráda. Level up, přesně. A Bouci, moc děkuju. To zase neupozornilo. Zkus dát refresh. F5. Chatu. No, v streamu. Protože mě to vyjelo v chatu, že pokračuješ a... Ale upozornění nikde, tak nevím. Ship fire rate plus 5%. Krása. Co dělá ten command center? Plus 10% fire rate. Počkej. Command center, to je jakoby na stanici, nebo... Jo, the Starbase, okej. Okay. Starbase building, okej. Okay. Tak nic, to je jenom pro ty, co jsou okolo asi.
Ale mám, Bouci, ale mám, díky, díky. A dobrá, bou. A uši. A ne. Habitability modifications allow us to change the preferred planet type of species through... Jo, jo, to je to, tamto. O, to ne. Ecological... Máme tohle. Jasně. Jasně. Čau. A co si teda bude dít na tom Cizaru? Population. To bude nějaké podivné. Infere, radši buď obezřetný. Zaparkuj tě asi na Nita skalu. A vabijanská flotila se tady rozšiřuje. Zaberte tohle. A jo. Takže, koho tam? Kdo co zkoumá, co můžeme? Lancaster, měsíč, tak to ne. Apophis, Acer. Acera vezmeme. Acer, máš kolik level? 5, to zvládneš, ne? Střídáme tě. Teleportujeme tě na... Yes. Jasně. Teleportujeme tě na... Loď. Výzkumnou a vyzkoumáš anomálii. Když jsem to posledně hrál, tak mi do sektoru přiletěly dvě flotily, palebná síla každá 6000 a byl jsem v háji. Tak to... Počkej, až mi sem přiletí flotily o síle 180 000 a 138 000 a 104 000 a budu taky v háji. Výborně, temná hmota. Krása, krása, krása. Planetární štít, tohle nepotřebujeme. Energy weapon attack speed, to by bylo hezký, ale 100 000. Ono to čím dál tím dražší a dražší, co? Tak vyzkoumáme ten planetární štít, to bude rychle. Třeba se nám tam odemkne něco novýho. Poslední se nám ale nic neodemyká. Jak to vypadá teda tady, to jste dobili. Pojďte sem. My jsme dobili tohle. Vyjedete, jo ne, ještě ne. Vyjedete sem, paráda. Vessels upgraded, inferová flotila je upgradeovaná a opravená, pokud se nemýlím. Ano, přesně tak. Co ty máš vůbec? 4 bitevní lodi, 4 křížníky, destroyery a 5 korvet. Jo, to jdem. Tohle potřebujeme upgradeovat na Starhold už dávno. Už teď do pozdě. Tady jsou zajímavé věci teda. Tady máme nezaměstnaný. Guvernér Old Pepi, který má nějaké nezaměstnané. Co s tím uděláme? The Ransomers, Emergency Boy. To je ta anomálie. Počkej, zapauzovat.